HIV, Human Immunodeficiency Virus, prostě HIV, virus lidské imunitní nedostatečnosti, AIDS, Acquired Immune Deficiency Syndrome, syndrom získaného imunodeficitu. Tyto dvě zkratky, které jsou dnes zažité jako všeříkající slova, čili HIV a AIDS, slýcháme skoro denně. Uvědomujeme si ale všechna nebezpečí této moderní nemoci a známe možnosti, jak se před onemocněním preventivně chránit? Víme, jak daleko se za 3 desítky let od jejího objevení posunula léčba? Nejen na tyto otázky odpovíme v následujícím filmu. Onemocnění AIDS bylo poprvé rozpoznáno v USA v roce 1981. Jedná se o soubor příznaků, které vedou ke ztrátě imunity, to znamená obrany schopnosti organismu. Ten se tak stává náchylným k řadě dalších infekčních a nádorových onemocnění. Člověk pak vlastně umírá například na chřipku, protože s ní tělo není schopno bojovat a boj vyhrát. Onemocnění AIDS způsobuje nákaza virem HIV. Virus objevili v roce 1983 nezávisle na sobě 2 vědecké týmy v USA. Zjistili, že v organismu napadá zejména určitou skupinu bílých krvinek, T lymfocytů, ve kterých se množí. Následně je zabíjí a snižuje tím v těle napadeného člověka jejich počet. Protože bílé krvinky hrají důležitou úlohu v obrany schopnosti lidského organismu, jejich pokles vede k selhání imunity a rozvíjí se v onemocnění AIDS. Člověk nakažený HIV nemusí mít dlouhou dobu, třeba i několik let, žádné zdravotní potíže. Tomuto období se říká bezpříznakové nosičství HIV. Ale i v bezpříznakovém období může nakažený člověk přenášet infekci na další osoby. Přitom se sám cítí a vypadá zcela zdrav. Juchuchu, juchuchu, juchu, juchuchu, juchuchu. Přítomnost HIV lze zjistit pouze laboratorním vyšetřením. Pokud je u testovaného zjištěn pozitivní nález, stává se HIV pozitivním. Podle současných znalostí nelze s určitostí říci, zda se u všech HIV nakažených osob onemocnění projeví. U velké většiny z nich dojde k rozvoji některého z příznaků HIV AIDS obvykle za 10 až 15 let po infekci. Jak brzy nebo pozdě dojde k rozvoji onemocnění AIDS, ovlivňuje celá řada faktorů, jako je původní úroveň obrany schopnosti, genetické faktory, přídatné infekce a onemocnění, například tuberkulóza nebo sexuálně přenosné nemoci, ale i životní styl. HIV se vyskytuje ve 2 typech označovaných jako HIV-1 a HIV-2, které se liší ve složení virového obalu, ale například i geografickým výskytem. V Evropě a na americkém a asijském kontinentu se vyskytuje převážně HIV-1, HIV-2, zejména v oblastech západního pobřeží Afriky. Virus je obsažen pouze v tělních tekutinách nakažené osoby, kterými jsou krev, sperma, vaginální sekret a mateřské mléko. K přenosu dochází kontaktem tělní tekutiny obsahující virus se sliznicí nebo otevřenou ranou. Běžný kontakt s nakaženou osobou tak nepředstavuje žádné riziko. HIV se přenáší především krví, nechráněným pohlavním stykem a z matky na dítě. Přenos krví. Krev je z hlediska přenosu nejnebezpečnější tekutinou. Rizikové jsou zejména použité injekční jehly, ať už sdílené mezi narkomany nebo opakovaně používané v zemích se zaostalým zdravotnictvím. Důsledné používání jednorázových jehel je z hlediska prevence nutností. Přenos krevní transfuzí je dnes díky testování krve vzácný. Stále k němu však občas dochází. Riziko představují i transplantace orgánů. Hmyzí kousnutí ale žádné riziko přenosu krví nepředstavuje, takže se v létě klidně můžete nechat podžobat. Nechráněný pohlavní styk. Přenos HIV sexuálním stykem byl zaznamenán muže na ženu, z ženy na muže, ale i ženy na ženu. K přenosu dochází při vaginálním, análním i orálním styku.
Dochází zde ke styku sliznic se sexuálními sekrety nebo krví partnerů. Vaginální styk představuje vyšší riziko přenosu z muže na ženu. Žena je totiž vystavena většímu množství tekutin partnera. Sperma obsahuje vyšší koncentrace viru než vaginální sekret. A také je tekutinám vystavena déle a větší plochou sliznice. V případě análního styku je většímu riziku vystaven příjemce. Přenos z matky na dítě. K přenosu HIV z matky na dítě může dojít jak během vlastního těhotenství, tak i během porodu. Toto riziko lze významně snížit vhodnou antivirovou léčbou nakažené matky během těhotenství a následným porodem císařským řezem. HIV pozitivní matky by se měly vyvarovat i kojení. Prevence. První možností prevence je chráněný sexuální styk. Důsledné používání prezervativu při sexu s náhodným partnerem by mělo být samozřejmostí. Hormonální antikoncepce sice zabrání nechtěnému početí, stejně jako kondom, ale nezabrání už možné nákaze HIV. Prezervativ se vejde do každé peněženky nejen muže, ale i ženy. Dalším preventivním opatřením před nákazou je samozřejmě sexuální věrnost partnerů. Prostě to jde, když se chce. Druhou možností je vyvarovat se přenosu cizí krve do svého vlastního krevního oběhu. Toto nebezpečí hrozí především injekčním uživatelům drog. Použije-li narkoman cizí stříkačku nebo jehlu, kde je zbytek nezaschlé virem HIV infikované krve, může si být téměř jistý, že se HIV infikoval. Aby při aplikaci drogy do žíly k přenosu HIV nedocházelo, je nutné mít, řečeno slangem narkomanů, vlastní nádobíčko. Vlastní jehly, stříkačky, ale i například lžíci, na které se droga před aplikací připravuje, neboli vaří. Nakazit se však může i člověk, který najde nakaženou stříkačku a nechtěně se o ní píchne. Možná jste už viděli policisty, jak si počínají při prohledávání narkomanů. Mají tlusté rukavice a do kapes jim sahají s maximální opatrností. Třetí možností je opatrnost žen v plodném věku. Každá žena, která se domnívá, že byla vystavena infekci HIV, by se dříve než počne dítě nebo hned na počátku již vzniklého těhotenství měla poradit s lékařem. Testování na přítomnost HIV je v České republice anonymní a bezplatné. Jedná se pouze o odběr krve a za nějaký čas se dostavíte pro výsledky. Vhodnější však je žít nerizikově. Co je to ale potom za život, že jo? I když test na přítomnost HIV dopadne negativně, zaručuju vám, že při čekání v čekárně na jeho výsledek propotíte židli. Současná lékařská věda stále není schopná AIDS vyléčit. Dokáže však nyní oddálit jeho propuknutí a zásadně zpomalit jeho průběh. Nejúčinnější je v současné době použití antiretrovirových virostatik. Například látka tenofovir, která vznikla díky výzkumu českého vědce profesora Holého a jeho týmu, je součástí nejúčinnějších dostupných léků proti AIDS. Prognóza závisí na rozvinutosti infekce v době, kdy je odhalena. Dojde-li k tomu krátce poté, co se člověk HIV nakazil, a jsou-li dostupné vhodné léky, může prožít dlouhý život, aniž by se u něj AIDS vůbec projevil. Problémem v chudých zemích světa je nedostupnost a vysoká cena léků. V těchto zemích se hovoří o pandemii AIDS. Odhaduje se, že ze 34 milionů nakažených virem HIV na celém světě pochází až 3/4 ze subsaharské Afriky. Silně postižená je také Jižní Asie, zejména Indie. V Evropě pak země bývalého Sovětského svazu. Protože postižení jsou zejména mladí lidé v produktivním věku, má šíření AIDS zásadní dopady i na celou společnost. Studie Světové banky ukazuje, že pokud v zemi postihne HIV 8 a více procent obyvatel, ekonomický růst se začne zpomalovat, ubývá pracovní síly a je přetížen zdravotní a sociální systém. Věřím, že drtivá většina z vás se bude s pojmy HIV a AIDS setkávat pouze občas a vzdáleně, například z médií. Zároveň doufám, že ta zbývající menšina
se s pojmy HIV a AIDS bude setkávat ve svém životě intenzivně a každý den. Při studiu a výzkumu a při pomoci nakaženým. A že pak nakonec budou bouchat šampáňo, že přišli jak konečně na ten AIDS.